Já se domnívám, že my jako společnost jsme příliš rozmazlená a příliš pyšná. Problém je, že prostě my, my, my jsme emotivně přepětí. Všichni ztrácíme nadhled. Režisér Jiří Strach, dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý den. Připomínal jste si 30 let od listopadu 89? Uh, připomínal a zároveň uh, nepřipomínal. Uh, uh, zúčastnil jsem se Mše svaté. Uh, která byla taková výroční, ale přiznám se, že jsem neobcházel žádné národní třídy ani jiné podobné podniky. Podniky? Netáhlo vás to, neláká vás to? Já jsem vlastně, musím se přiznat, moc nechtěl sledovat ten. Tu přepjatost celospolečenskou, jak z jedné, tak z druhé strany. Myslím si, že když jde někdo s květinou, si připomenout nabitou svobodu, jakože jsme všichni jednotně a svorně před těmi 30 lety cinkali těmi klíči a byli jsme takový dostřediví. Tak mám pocit, že když jde dneska si někdo připomenout s květinou, ať, ať je to můj. Politický sympatizant nebo můj politický odpůrce, že se na něj nekřičí prostá slova. A tuto přepjatost já jsem nechtěl vidět na vlastní oči. Chtěl jsem si vlastně v sobě zachovat takový ten etos uh, uh, listopadový, a to je, že nejsme jako oni. Teď jsem to chtěl doříct, nejsme jako oni. Asi narážíte na, i na moment, když uh, loni chtěl uh, nebo položil květiny uh, premiér Andrej Babiš a jedna skupina lidí ty, ty květiny vzala a vyhodila do koše. Ale to se Letos... to týká Václava Klauze mladšího. Uh, prostě já s těmi lidmi můžu souhlasit, můžu s nimi nesouhlasit, ale prostě mm, vulgarita uh, svého nesouhlasu, tam mě přijde za hranou. To často vzpomínané slovo. Svoboda, tedy podle vás, tak mluvil se o tom, to tak je. Jako dnes máme svobodu, dnes si můžeme dělat, co chceme, víceméně. Tam, kde jsou ty hranice toho druhého, začínají. Není to tedy ze 100% úplně naplněno, když to vás tak poslouchám? No tak, co je to svoboda? Tak, abychom se pochopili, tak pojďme hmm. si to omezit na svobodu slova. Jo. Svoboda slova je samozřejmě Jistě. velmi důležitá, nic proti ní, ale svoboda slova, přece pán Bůh nám nedal jazyk pro to, abychom uráželi z prostě druhé lidi. To si myslím, už není o svobodě slova, o svobodě svobodně argumentovat, ale je to už o nějaké prachobyčejné lidské nevychovanosti. Já nevím, dám to na příkladě, třeba já jsem nikdy nevolil komunisty. Ani náhodou, samozřejmě hmm. jsem jejich velký odpůrce, ale kdybych někde viděl na ulici Vojticha Filipa, tak bych mu neřekl slovo odč, ani otk, od ani, ani jiná slova, protože prostě jsem tak nebyl vychován. Mám pocit, že to je nepatřičné a že do slušné společnosti demokratické, která by měla debatovat o názorech, měla by polemizovat, ale neměla by se přece urážet. Co se stalo? Říká se, že u, toho, u těch 30 let jsme urazili nějakou cestu. Uh, jak vás tak poslouchám, tak uh, ještě pořád je co zlepšovat, ale na, uh, řekněme, úplně elementárních věcech, zásadách, pravidlech. Já si myslím, že jsme se nenaučili ještě za těch 30 let být skutečnými demokraty. No, že někdo jiný vyhraje volby, není to sice náš oblíbenec, ale dobře, tak počkáme, zkusíme nějak... Um, akumulovat všechny síly, abychom ty volby příště vyhráli my, e, ale musí se přece nějakým způsobem ctít a respektovat výsledky hmm. voleb. A není to podle mě problém, on to, on to je pro, podle mě problém celo, e, celosvětový. Já jsem tohle vždycky obdivoval na Americe, že měli teda tu vypjatou volební kampaň, rvali se demokrati s republikánama a tak, ale pak proběhly volby a Amerika zase byla e, spojená a jednotná. A dneska to vlastně se neděje ani v té Americe. No dnes, když se podíváme, tak tam probíhá, hlasy. tak, a probíhá vlastně proces toho impeachmentu nebo sesazení amerického prezidenta z no, funkce. No, no, tak dobře, tak procesy impeachmentu probíhaly i předtím, to není nic nového, ale myslím ta vyhrocenost společenská, to, takže to není jenom naše specifikum, je to, si myslím, že se to děje všude. Vyhrocená společnost, když vám někdo řekne rozdělená společnost, už vás to otravuje, jakože to je kliše nebo společnost není rozdělena, nebo se to někomu hodí? No ne, nemyslím, ne, že možná se to někomu hodí, tak to bych jako neuvažoval. E, problém je, že prostě my, my, my jsme emotivně přepjatí, všichni ztrácíme nadhled. Všimněte si třeba, kolik je málo anekdot. Za bolševika jsme každý tři dny slyšeli nějakou novou anekdotu. To znamená, ta anekdota vždycky odráží schopnost nadhledu té společnosti, toho národa. A my si dneska vůbec nevyprávíme anekdoty. My nejsme schopni mm. naš, naší společenskou existenci, vůbec ty události, které se kolem nás odehrávají, brát s nějakým humorem, s nějakým nadhledem. Bereme se všichni příliš vážně. Všichni se bereme příliš vážně. Mm. Je pravda, že už jsem dlouho neslyšel nějaký vtip, který. No já právě ale... taky ne je mi to, je mi to líto. Uh, to znamená, když ta společnost podle vás není schopna o sobě jako vtipkovat, nebo se možná lidé bojí. Tak dneska asi někdo by řekl, že je doba i taky trochu upjatá vlastně, že jsou části obyvatelstva, populace, o kterých se třeba nežertuje, žertovat se nemá, a dřív se tak žertovalo. A žertovat a ne, se nesmí. A žertovat že se nesmí ano, ano, tak je to dáno samozřejmě částečně tou politickou korektností. Vidíte, my uh, žijeme v pocitu, uh, kolik svobody máme, ale přitom si sami sobě postupně... Mám pocit, ukrajujeme někde. Um, nevím, dneska uh, mě uh, bavil ten, nebo bavil hořce bavil uh, ten případ, myslím, že to byl toho kanadského premiéra, ano. který kdysi před 30 lety na nějakém karnevalu šel, ano, jak se, se, uh, se, se nalíčil na černocha nebo něco. Nebo šel, ne, ne, za Aladina, šel, šel, šel za Tak za a tak a dnes je popotahován um, těmi všemi různými... Um, já nechci jim říkat progresivisty, ale jak to nazvat, že, že prostě byl cosi rasistického, cosi, tak nevím. Ne, tak mi zkuste, zkuste popsat z vašeho pohledu, o čem, to, o čem to svědčí, protože já jsem opravdu, když, moc jsem to nepochopil. Znamená to, že bychom se měli spovídat všichni my, kdo jsme šli na maškarní bály, plesy, Převlečení za nějaké, nebo zkuste mi to no, vysvětlit, co se děje, protože mě, mě to skutečně uh, uniklo, proč 30 let zpátky, když někdo jde do školy za Aladina, tak hmm. uh, se asi stylizuje do toho, jak ten Aladin vypadal. No pravděpodobně ano, tak to, ty, jestli jste třeba jednou se nějaké školní besíce převlékl třeba za... Ale já to budu muset doma zkontrolovat. Důsledně, za, důsledně... Za karkulku, tak za chvíli budete Genderově jak si nevyvážené bude nebude proti. Ale vlastně. No budete vinen, vin, vin, budete vinen za to, co jste udělal před 30 lety v době, kdy ještě společnost fungovala jinak a podle jiných pravidel. Já to dávám na takovém jednoduchém příkladě za mých mladých let, vy to možná ještě pamatujete, se po městě smělo jezdit 60. Ano. Dneska je to 50, předtím 60. A po 10. hodině dokonce i v obci se smělo je 90. A teď by někdo přišel a řekl vám, vy, Pavle Štrunci, vy jste ale darebák, vy jste prostě jezdil 90. po městě a mohl jste ohrozit, já nevím, co všechno jste mohl ohrozit. To znamená, my spoustu věcí uh, máme tendenci nahlížet hmm. ty, které seděly vlastně jako dnešní optikou. Má, je otázka, kde se tento proces, tento progres jako zastaví a kdy ještě bude mít uh, rozměr nějakého přirozeného selského roz, rozumu obyčejného. Tak selským rozumem se často argumentuje. Myslíte, že ten selský rozum postupně uh, odchází? Nebo zeptám se jinak. Uh, ta politická korektnost, o které se mluví, vy jako režisér, jako tvůrce pocitujete to nějak uh, na... Přísunu látky od scénáristů, o tom, když to čtete, říkáte si, ale tohle bys přece jindy napsal um, jinak. Jde mi o to, jestli to pocitujete v praxi. To zatím ještě takhle ne, ale je, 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 je pravda, že člověk začíná sám sebe možná trošku cenzorovat v tom, že nějaký vtip, nějakou anekdotu možná. Nějaký stereotyp vztahu muže a ženy, hmm. který přijde samozřejmý a přirozený. Tak aspoň tak věda, tak mluví, že muž? Tak, tak um, už by dneska by byl považován za nějakou. Gendrovou nevyváženost, politickou nekorektnost, něco hmm. nevkusného, něco stereotypního, co jsem použil. Aspoň tak to si umím představit, že někteří firmoví recenzenti z té levicové části spektra by to takto mohli nahlížet a posuzovat. Samozřejmě, že člověk jim nechce zbytečně uh, nahazovat na síť, hmm. aby na mě mohli smečovat, takže člověk se sám sebe už cenzoruje, cenzuruje a koriguje, aby, aby nešlápl někam na toto minové pole levicové. Takže, no k té levici se dostaneme, pane režisere, ale řekněte mi, tak často... Já jste, myslím, že ani často, nemusíme, Pavle, často se, že bychom ji mohli vynechat trošku z té jste tázán na to, kdy bude Anděl páně tři, třetí díl, tak zařadil jsem i já tuto otázku, ale spojím to s tím, zdali už i k těch pohádek, budete přistupovat s tou autocenzurou, že budete si říkat, no ten, tenhle vtip tam radši nedám, co kdyby náhodou, přece jenom to půjde na štědrý den. Naštěstí anděl páně, ať už jedna, dva nebo případně tři vzniknely, tak má jednu, jednu výhodu, že si střílím laskavou legrací a laskavým humorem do vlastních katolických řad, nebo křesťanských řad, řekněme. To znamená, a tam pořád si myslím, že ještě zůstaly lidé s nadhledem a se smyslem pro humor a se smyslem umět přijmout vtip tak, jak byl zamýšlen. Řekněte mi, když jsme se bavili o tom 30. výročí, tehdy v té době, aspoň co já si pamatuju z dětství, byl ten západ tím vzorem, to pojďme se mít dobře jako v Německu, jako v Rakousku, splnil ten západ s tím velkým Z, tedy ta vaše očekávání? Uh, z kraje po revoluci, ano. Víte, ptáte se kluka, který do 16 let od té doby, co rozum bral, tak v těch 9 hodin večer poslouchal hlas Ameriky s rodičem a se starším bráchou. Takže pro mě třeba ta Amerika byla, byla uh, obrovským ideálem, vzorem svobody. Uh, Ono se to postupně, jak si začíná malinko rozmělňovat, prvé proto, že ta představa byla naivní, nebyla pravděpodobně realistická, protože nikdo jsme se z té železné opony toho západu nemohli konkrétně dotknout. Ale není to podle mě tak problém Ameriky, jako spíš problém uh, té, té Evropy, která a obzvlášť té Evropské unii, mám pocit, že tam vidím čím dál tím častěji uh, takové. Tendence, které si pamatuju z těch předlistopadových dob. Takové ty různě. Na, jako hesla, závazky. Hesla, závazky, přerozdělování, dotace, hmm. vybírání přes komise, komu ty dotace dáme, jestli tady je s námi politicky zpřízněný, a když není, tak mu je nedáme a tak dále. Takže to jsou takové malinké nespravedlnosti. Já jsem to onehdá někde v nějakém rozhovoru zmiňoval že moje žena měla hotel na Šumavě, který ano. s pomocí um, otce jejího, který prodal veškerou sbírku známe, kterou měl, a koupili si vlastní hotel. Dobře, no a spláceli úvěry a tak dále. No a po letech, e, nedaleko od nás, byl postaven jiný hotel s 50% podporou Evropské unie, protože přece to je dotace pro cestovní ruch. A když si srovnáte v tu chvíli tedy tady ta dvě podnikání, jedno subvencované a jedno, které platí platí poslední korunu úvěru, tak přece musíme cítit, že se tam děje jistá, jistá nespravedlnost, Nerovnost. jistá nerovnováha. A já jsem měl za to, že ten svět západní, že je maximálně možně spravedlivý. Někdo může namítnout, že vaše paní mohla přece taky jako podat žádost o grant. No, nemohla, a za, protože zažádá. v té době to nešlo. V té době to nešlo. To znamená, je to uh, překreslení um, nějakého hmm. hřiště uh, v poločase zápasu. Hmm. To Tohle, kdybyste udělal ve fotbale, tak. <laughs> že by v poločase nastoupil 12. No, nebo Ano, 12. Vý, hráč, 12. Toho hráč, proti, ale, no, ale jistil, to... A vám ještě jednoho vzali tak. pro jistotu, nebo vám zvětšili vaší bránu, zatímco tam tu protivníkovu zmenšili, a tak, tak to přece pak už není spravedlivý sport. To je zajímavý příměr. Na, dru na, druhou stranu, na druhou stranu to není to správné slovo, ale všiml jsem si, že když se ještě dostanu ke kultuře, tak různé filmy, různé knížky, tak vznikají také jako na základě nějakých různých grantů a vlastně dotací. Když jsem tady měl před nedávnem Patrika Hartla, spisovatele, tak jsem se ho ptal právě, jestli on potřebuje ministra kultury, to když se řešila ta kauza ministra kultury, on říká ne. Dobře, máme tady, máme tady dvě věci. Jedno je kultura a jedno hmm. je regulární podnikání v jakémkoliv hmm. biznesu. Začneme-li pomáhat jedné automobilce, která se rozhodla, že bude vyrábět elektromotory, zatímco jinou podporovat nebudeme, tak přece pomáháme nějaké části biznesu. Kultura je přece trochu eh, něco jiného a nelze to hmm. úplně, úplně srovnávat. Samozřejmě, že národní divadlo samo o sobě, kdybychom ho postavili jenom do těch. Eh, v tržních v tržních, Martinelu, tržních tak samozřejmě asi se hmm. dlouho neudrží. Stejné státní opera, nějaké výstavy a tak dále. A bohužel do toho do této kategorie patří i český film, protože jeho uh, výroba, uh, výroba každého filmu je dneska tak drahá a ta tržní síla z té desetimilionové země je zase tak malá že uh, ano takže tady uh, existují různé granty podpory Bůh zaplať za českou televizi na druhou stranu bychom se na to měli podívat tržníma očima hmm. tak je to vlastně to též to musím přiznat to se právě to hmm. jsem se snažil že tam je nějaká ta dotace pomoc asi nemáme nic proti tomu když nějaký mladý začínající tvůrce něco získá na to, aby mohl uh, to svoje dílo, řekněme, dát, uh, dát do pohybu, tak uh, proto jsem no, se, uh, se, se ptal. jestli se tak společnost rozhodne, hmm. že český film bude fungovat bez jakékoliv dotace, já neřeknu ani půl hmm. slova, ale musíme si uvědomit, že v tu chvíli budou vznikat uh, třeba dvě, tři takové ty populistické lascivní komedie, které jen fungují na tom, aby natáhly lidi do kina. Hmm. A to, čemu říkáme ve filmu, že má ještě nějaký kulturní rozměr, tak to bohužel, to, to bohužel asi s tím bychom se museli rozloučit. Stačí se třeba podívat na film Vaška Marhoula na barvené ptáče, který by nemohl vzniknout bez podpory hmm. grantu. On by prostě nevznikl. Tak já se ptám, chceme, aby v naší kultuře již nadále nevznikaly filmy tohoto typu? Já to ponechám jako řečnickou otázku, <laughs> pane režisér. Ještě se vrátím k tomu západu, k té Evropě. Vy jste pro konzervativní noviny řekl, uh -huh. problém je naší západní civilizace, která ráda druhé poučuje, je, co a jak má dělat. Vy to děláte špatně, my to děláme dobře. A pokud to nebudete dělat podle nás, tak jste hloupí a my se s vámi nebudeme bavit. Fakt ten, ten západ došel tak daleko podle vás? Já moc ne nerad komentuji své věty z jiných rozhodů, protože ale... oni jsou tam zasezené většinou v nějakém kontextu. Ale ano, tady můžu říct, že já se domnívám, že my jako společnost jsme příliš rozmazlená a příliš pyšná. My jsme přece ti nejlepší demokraté, my nejlépe rozumíme svobodě, my nejlépe víme to, či ono a tak dále. A teď máme tendenci z té naší povýšenosti uh, soudit, uh, posuzovat, uh, dávat rady uh, jak těm, těm ostatním, kteří podle na, našeho názoru nejsou tak dobří, jako jsme my. A já prostě nemám rád jakoukoliv píchu. Ani u člověka, ale ani... Jednotlivých civilizací nebo epoch. A já mám pocit, že, že se té píchy naše civilizace, naše západní civilizace, velmi dotýká, že z ní žije a roste. A jak se říká, jak se říká pícha předchází pád. <laughs> no tak, aby jsme tady se potom nebavili, jako na, nebyli na troskách jako ve starém Římě. Skutečně ta situace tak, nebo ten váš pohled tak, tak kritický? Chápu, že někteří lidé jsou z toho, co dnes na západě je, jsou minimálně rozčarováni. Vy jste použil, že se vrací socialismus skrz západ. Přece ten socialistický režim, ten, co pamatuju já jako dítě a vy jako dospívající, tak, tak byl represivní, ekonomicky nevýkonný. Snažil se obsáhnout vše to, co má rodina jednotlivec dělat. I to vidíte, že se blíží ze západu. Um, já se vrátím ještě k tomu, čím jste vlastně začal celou tuhletu otázku. A kon zkusím kontrovat proti otázku. Hmm. Vy si nemyslíte, Pavle, že naše civilizace, naše společnost je skutečně pyšná? Já to neříkám jako, že bych byl kritický. Hmm. Ať si je ta společnost vlastně jaká chce, jestli jí to takhle vyhovuje. Jenom já, mám, já bych hmm. byl já možná to... raději a myslím, hmm. že, že bychom byli ličtější a že by pravda a láska vítězila, jak mnozí chtějí, a my to sami jistě také chceme. Bez pochyby. Když buď to bude vycházet z pokory. A ne z pyšné síly, z převahy. A co je to, co je ten, dejte mi nějaký příklad toho, ta, ta pícha, ta, ta převaha, ta demonstrace té píchy, té převahy. Protože lidé by vám řekli, ale jsou přece volby a já si můžu jít a zvolit si, koho chci, a ten reprezentuje moje zájmy, anebo máme tady třeba milion chvílek pro demokracii, kteří nějakým způsobem akcentují nějaké téma v té společnosti. Uh, já to zkusím dát na takovém hmm. jednoduchém příkladě a vím, že mě za něj mnozí odsoudí. Ale uh, já jsem vždycky vyrůstal v takovém místem respektu k autoritám. Já si myslím, že. A mnohokrát se mi to v životě potvrdilo, že poslouchat nebo naslouchat, lépe řečeno, starším, moudřejším lidem, kteří za prvé jsou vzdělenější a za druhé mají nějakou životní zkušenost, kterou mi můžou předat, jako, tak se vždycky vyplácí. A prostě my dneska tleskáme té 16-leté Gretě která poučuje i kanadského premiéra a vlastně celý svět, co a jak se má dělat na poli ekologie. Já jenom tomu lidsky nerozumím. Jenom to jenom téma, tomu které ona tomu... si vzala, to téma nějaké ochrany, řekněme, toho prostředí, ve kterém žijeme, Uh, neberete to jako někdo, kdo se snaží být schový a říká, a to je nějaký začátek té debaty, samozřejmě jsou kolem ochrana dí, potom jako činy, a lidé, ochra, které… Ochrana v prostředí je samozřejmě hmm. v pořádku, ale um, já skutečně nevěřím tomu, hmm. že někdo v 15, 16, případně 17 letech má ten rozměr moudrosti a vědomí a životní zkušenosti, aby skutečně jak si mohl, mohl udílet, udílet rady a, a dávat Ty Teď se dostáváme k těm radám právě. <laughs> ne, já se, jako, to je téma, které mě jako nesmírně zajímá. A samozřejmě já nechci nikomu upírat, názor na. Uh, na to, jak by měla ta země vypadat, jakém je jako ekologickém stavu a tak dál. Ale jestli, se tedy, jestli to čtu správně, tak vám vadí, že to doprovází jistá kampaňovitost, možná bez nějakého, protože koncenzus tady na tom, že se s klimatem něco děje, to tady máme, ta většina vědců říká ano, děje se něco. Mně spíš jde o to, co konkrétně vám na tom vadí, že i ta jedna dívka 16-letá se prostě vydala do světa, protože my ji můžeme jako ignorovat, můžeme si říct, no tak Můžeme. Hmm. A to je právě ta, ta hezká naše svoboda, že, že část společnosti toto může odfiltrovat hmm. a odignorovat. Ano, přijde mi to mnohokrát davové, přijde mi to, že je to postavené na nějaké, na nějaké ideologii, na emocích. Na že dobře, to, do, dobru. Že dobře. To, na nějakém vyšším dobru, na nějakých ideálech. Já bych raději, kdyby tato debata skutečně byla postavená na věcnosti a na argumentech, ne na emocích. No a říkal jste, že myslíte, že chybí respekt ke starším, ke vzdělaným, k lidem s nějakou zkušeností? Vycházíte z toho? Mám pocit, mám pocit že ano. No, ono to je součástí té lidské píchy, ta, která si o sobě myslí v každém věku, že je absolutní, dokonalá, všechno ví nejlépe. Hmm. To znamená, druzí, jiní, starší, vzdělanější, zkušenější, mě přece nemusí, nemusí poučovat. Naopak, když to začnou dělat, tak jdou někam jako se vykecávat hmm. jenom, když to řeknu nakonec zkráceně. Říkám si, ano. Ta, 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 ano ta... Pořád se podle mého názoru točíme kolem toho jednoho, jednoho tématu, které mě v dnešní společnosti irituje. A to je pícha člověka, pícha společnosti, povýšenost našeho světa, který je civilizačně už tak vyspělý, že, že je sám sobě Bohem, v podstatě. Je sám sobě Bohem. Hmm. Myslíte? Či, uh, no tak co to vás vidíte, může? to vidíte o, o ztrátě vlastně. Něčeho vyššího, co nás přesahuje. Ztráta víry obecně. Hmm. Tak to souvisí s tím, že žádného pána Boha nad sebou nepotřebujeme, my nad sebou nepotřebujeme vyšší korektor, mravní, jakýkoliv jiný, protože my sami přece jsme tvůrci naší vlastní svobody, našeho vlastního světa a tu odpovědnost tak si přebíráme my. Tak zase na druhou stranu, když někdo přebere za sebe za své činy tu odpovědnost, tak to taky asi není úplně na škodu, není to, není to špatné. Ne, nebo tak vám obecně baví, ale... třeba to, že ubývá lidí, kteří třeba věří v Boha, což jistě znáte ty statistiky v Česku, jak je tady spoustu agnostiků nebo spoustu těch, kteří prostě v Boha nevěří. Já si teda o tom myslím své, protože si myslím, že ty Češi stejně jako v něco věří, ale možná to jenom nedokážou pojmenovat. Ne, tak samozřejmě, my jsme společnost jako lidí nesmírně hledajících. Uh, to, to, ne. Já teď ne, ne, nemluvím o tom, že nemáte víru Boha, jste špatní. To vůbec nechci tímto směrem soudit. Uh, to, to je společnost jako velmi hledajících lidí a vidíme to jak se jak ve společnosti rezonují různé východní filozofie. Mě třeba pod okny, že bydlím ve Stromovce, tak mi tam jednou za 14 dní každou středu bubnuje někdo na bubínky nějaké indiánské kmeny, to znamená, vyvolávají třeba nějaké energie, vím já, co, hleda, co dělají. To znamená, ta společnost není postavená přece hmm. jenom na materii, ona je nějakým způsobem duchovně hledající. Doufám, že tomu tak je. Moc děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání.